Félix Jagor, le sentier. Ils sont là, ma vie, qu'est-ce que t'as fait? Jaroslav! Jaroslav! Hakej, bojuj! Komu říkáte podpora? Jaroslav! Jaroslav! Bravo, bojovat vítěze! To prohrál, jo? Jenom dostal do zář. Chtěl vyhrát, tady já jsme bojili a prohrál. Já bych dělal něco. Jaroslav! Bojuj ty srabe! Jaroslav! Zvedni se! Já! Prým! Parme! Vyberte si zástup, že žena naučte bojovat! Já bych víc než lid, jo? Bojuj! Bojuj! Hedej se! Alena!